Pavlína Wolfová bude tentokrát z hosty svého pořadu hledat odpovědi na zásadní otázky života moderního člověka. Je někdo tady z vás, kdo se někdy rozčílil při parkování? Je to A cože to zaparkovalo na českobudějovickém sídlišti? To je krávo, to je věc, jako, jo. No a že jich tam je? A co se všemi těmi žlutými věcmi dělat? Co já bych udělal? Doktore, budeš se mnou možná souhlasit. Jsem to zapomněl. Ale vy nezapomeňte sledovat Takhle si tu žijeme. Dozvíte se mimo jiné totiž, jak složité je v Čechách postavit dům, kde váznou významné dopravní stavby a... Zapomněli na radon, na můj oblíbený radon. Radon! Ale nezapomněli, i radon, už ve středu ve 21.45.